Americký Hollywood na Barrandovském kopci. I takové označení mají barrandovské ateliéry, které letos slaví 81. narozeniny. Přestože přirovnání k americkým filmovým studiím je nadsázka, patří barrandovské ateliéry k jednomu z nejrozsáhlejších komplexů v Evropě, kde se natočilo přes 2500 českých a zahraničních filmů. Za vznikem barrandovských ateliérů stojí firma, která vznikla sloučením dvou bývalých nezávislých firem. Jedna se jmenovala American Film, ta dovážela americké filmy do republiky. A druhá se jmenovala Biografia a ta se zabývala podnikáním ve distribuci. American Film vlastnil Miloš Havel a rodina. Firma vlastnila filmové ateliéry na Vinohradech, které ale na konci 20. let přestávaly stačit. Proto už v té době na druhém břehu Vltavy stavebníci pokládali první základy nové filmové továrny. Barrandov si vyhlédl stavebník a bratr Miloše Havla Václav, který se rozhodl vybudovat po americkém vzoru novou zahradní čtvrť boháčů. Vedle toho vznikl i plán na moderní ateliéry pro výrobu zvukového filmu. Za vznikem Barrandova je vlastně geniální podnikatelský záměr Miloše Havla a Václava Havla, jeho bratra, a samozřejmě financování, který částečně získali jako půjčku od členů Rotary klubu, protože si pamatuju, že vlastně první, co udělali, že udělali vlastně na té ploše, kde dneska stojí ateliéry, udělali obrovskou takovou zahradní slavnost, kde pozvali členy Rotary klubu, aby jim vlastně pomohli to financovat. Stavět se začalo 23. listopadu 1931 a filmaři si vyzkoušeli nové ateliéry poprvé už o dva roky později. První snímek natočený na Barrandově byla Vražda v Ostrovní ulici. Druhý důvod, proč vlastně založili Barrandov, bylo podpora filmu, která tenkrát fungovala za první republiky, kdy vlastně v rozpočtu, který byl cirka tenkrát, že jo, okolo milionu korun, velký filmy byly až 1 200 000, ty menší filmy, které se točily, byly okolo 800 tisíc, tak ty filmy mohly získat podporu od státu vlastně až 200 tisíc. Bylo to podobné, jako je to dneska. Prostě někdo přišel se scénářem nebo s nějakým nápadem nebo s knihou a začal financiér nebo producent prostě schánět peníze. Filmaři, zvláště ti méně nároční, samozřejmě hledali zdroj financování, kde se dalo, takže obecně se to zjednodušuje tak, že když prostě si chtěla dcera nějakého úspěšného velkouzenáře zahrát ve filmu, tak tatínek prostě podpořil nějakou produkci a dcera si tam zahrála. Za okupace se barrandovské ateliéry staly válečnou kořistí Němců, kteří je využili k vytváření propagandistických filmů. Těch za války vzniklo celkem 80. Ani v poválečném období však neměly barrandovské ateliéry na růžích usláno. Byla to doba, kdy byl veliký entuziasmus, veliké oči. Spoustu diletantů se hrnulo k tomu, aby mohli pracovat. A ty první tři roky byly jakž takž. Nenatáčelo se mnoho filmů, napřed to byl první rok, to byly asi tři filmy, pak to vzrostlo o něco víc a ten třetí rok už se to tak nějak stabilizovalo. V roce 1945 byla kinematografie znárodněná, československá, ve všech složkách, distribuce i produkce. Přineslo to samozřejmě určitým způsobem velkou podporu filmu, protože sice byl velký ideologický diktát, ale zase, když už se podařilo tomu filmaři se těmi postupnými schvalovacími komisemi probojovat k tomu, že to měl schváleno, tak měl peníze jisté. Ta situace byla pro Barrandov nesmírně složitá, protože, jak sami víte, film můžete buď natáčet s dobrým režisérem, nebo s vynikající filmovou hvězdou, nebo na vynikajícím třeba románu, na vynikající scénaristické předloze. No a tyto věci tady dost jaksi haprovaly, protože byl zájem ze strany komunistů, aby se plnil program. Trochu naděje nejen pro film znamenala léta 60. Podobně jako ve Francii, i v barrandovských ateliérech se k tvorbě dostala mladá generace, například režiséři Forman, Menzel nebo Chytilová. Dneška z toho československá, potažmo česká kinematografie žije, protože pořád se ty filmy hrají Menzlovi, Formanovi, Chytilové v celém světě. Protože ti filmaři, mimo to, že byli talentovaní, tak měli peníze.
Divokou etapu si barandovské ateliéry prožili po revoluci, když ležela na stole jejich privatizace. Lidé, kteří tehdy ve studiích působili, se značně liší ve výkladu událostí, proto nechme mluvit strohá fakta. Řízení Barandova se ujal v roce 1990 Václav Marhoul. O rok později vznikla firma Cinepont AS, pozdější akciová společnost AB Barandov, která získala při privatizaci většinový podíl. Rozpory mezi akcionáři vyvrcholily v dubnu 1994 odvoláním Marhoula z funkce ředitele. On sám se ještě jednou do křesla generálního ředitele vrátil, následně ale prodal akcie ateliéru a od roku 1996 vlastní barandovské ateliéry Třinecká Moravia Steel. Kdyby ta privatizace nebyla, tak by dneska nebyl Barandov jako, a nebyl by vlastně filmový průmysl vůbec v České republice, jo, protože by se to úplně rozpadlo a vlastně to je situace, která třeba byla na Slovensku, situace filmového studia Koliba, jo, která dodneska jako vlastně se potácí a myslím, že dneska už ani neexistuje. V polovině 90. let měla barandovská studia 600 interních zaměstnanců a jejich obrat se pohyboval okolo 300 milionů korun. Pro srovnání, v roce 2005 měla studia 300 zaměstnanců a obrat okolo 800 milionů korun. Zeštíhl vlastně aparát, jako vlastně ty odpovědnosti se přenesly na ty jednotlivé divize, jaký měli naprosto samostatné hospodaření a museli se starat sami o sebe. Museli být schopní prostě konkurence a museli prostě bojovat o tu zakázky samostatně. V České republice mají barandovské ateliéry konkurenci v Letňanech, kde fungují Prague Studios. V zahraničí musí o filmaře bojovat s Maďarskem, Chorvatskem nebo Velkou Británií. Moje největší konkurence totiž to nejsou ani studia, ale jsou to vlády jednotlivých zemí. Protože v tuto chvíli opravdu o budoucnosti a o možnosti přežití na Barandově je to především na pobídkách, to znamená na podpoře filmového průmyslu té dané země, která to nabízí. Vůbec takovéto období, kdy jsme byli bez pobídek, kdy začínaly pobídky například v Maďarsku, tak pravděpodobně byly vůbec ten nejhorší čas pro vůbec Barandov, aby dostal sem nějaký zajímavý projekt a byl schopný samozřejmě tvořit nějaký zisk významný. Situace se na Barandově zlepšila v polovině roku 2010, kdy český stát zavedl v souladu s evropskými směrnicemi pro filmaře pobídky. Zájem o Česko jako filmovou destinaci ihned vyskočil o třetinu. Filmaři v loňském roce na pobídkách vyčerpali přes 260 milionů korun. Určitě to jsou zahraniční projekty, které pomáhají k přežití barandovským ateliérům a celému tomu obrovskému kolosu, protože když vezmete, že to je více 300 tisíc metrů čtverečních, desítky budov, tak to není opravdu jednoduchý a nákladově je to těžký vůbec uživit. Co se týče českých filmů, tak ty příliš aktivně v tuto chvíli u nás na Barandově nenatáčí. Samozřejmě je to dáno i tím, že Česká republika je plná krásných lokací a možností natáčet i jinde než v ateliérech. Každý rok je to trochu jinak. V loni to bylo primárně postaveno na televizních projektech. Natáčely se tady takové televizní projekty, jako jsou právě Borgiovci, anebo americký seriál Missing. Další celkem jako významnou roli tady u nás je natáčení reklam. V současnosti jsou ateliéry plné jihokorejských filmařů. Ke konci roku by k nim s novým velkofilmem mohli přibýt Američané. S nimi je smlouva na spadnutí. Vedle toho vedení společnosti připravuje transformaci některých divizí, třeba filmových laboratoří, které negativně ovlivňuje digitalizace filmu.